Čau lidi, tady Ulby, víte vás u svý velmi, velmi opožděný, toto se omluvám, stručný, to ještě nevím, a hlavně spoilerový, jo? Pokud jste film neviděli, nebo aspoň nečetli komiks, tak se tomu asi vyvarujte, jo? Nebo pokud vás to vůbec nezajímá. Vítám vás teda u svý spoilerový recenze na nejnovější DC animák Superman, Red Sun, který teda už vyšel 25. února, ale jak asi vidíte, tak jsem fakt jak neměl jako nějaký časy k tomu dostat dřív, jo? Sorry, to je moje vina. Ale jenom jste byli v obraze. Co to vůbec je? Tady ten film, na který jsem se teda velmi těšil, a rovnou asi řeknu teda, opravdu mě nesklamal, je teda adaptace, podle mě jedno z nejlepších supermanovských komiksů a vlastně i příběhů, Superman, rudá hvězda, kterou tady napsal Mark Miller a jinak vyšlo v roce 2003. A jak asi víte, není to žádný velký tajemství, tak Superman nepatří mezi moje oblíbence, jo? Když už bych si teda jako měl vybrat nejoblíbenější charakter Supermana, tak by to rozhodně byla seriálová verze od Bruce Timma. Ale když bych si měl vybrat nejoblíbenější supermanovský příběh nebo protože mu komiks, tak vždycky rozhodně sáhnu právě po Rudý hvězdě, který považuji za úplně jeden z nejlepších komiksů vůbec. Nejenom supermanovských, ale obecně jeden z nejlepších. Takže počtejte, že to v nejbližší době objeví asi na nějakém místě v tom žebříčku top 20 nejoblíbenějších nebo nejlepších komiksových sérií, potažmo komiksů vůbec. A když už teda tady slyšíte, jak tady vynáším úplně do nebes ten komiks, tak docela dá smysl, že jsem se docela bál, jak dopadne tady ten přechod ze strany komiksů do animovaného filmu, protože jsem nějak úplně nebyl moc nadšený z těch posledních DC filmů, které vyšly. Jediný z těch posledních filmů, který se mi opravdu líbil, byl Batman Gotham by Gaslight, na kterou jsem dělal i pár let zpátky recenzi, na kterou se můžete ještě zpětně podívat. Ale jinak, jakákoliv adaptace komiksových příběhů, které jsou předělané do toho New 52 stylu, do úplně mimo mě. No a s radostí teda můžu říct, že moje obavy se nenaplnily. A teď ten film se fakt povedl. Samozřejmě, pokud bych to měl srovnávat s komiksem, tak komiks furt vyhrává na plný čáře. Ale samozřejmě jsme tu kvůli recenzi filmu, jestli zaměříme pouze na ten film. A bacha, budu spoilery potom. V dnešním světě asi každý zná Supermanův origin příběh. Planeta Krypton explodovala a raketa s malým Kal-Elem přistala v americkém Kansasu, přesně teda ve Smallville, kde se ho ujmou Martha a Jonathan Kentovi. Ty Supermanovi štěpí ty základní hodnoty hrdinství, laskavosti, soucitu, obrany slabších a tak dále, tak dále. Ale Mark Miller si řekl, hele, a co kdyby Supermana nevychovávali Kentovi? Co kdyby jeho raketa vůbec nedopadla do Ameriky? Co kdyby třeba přistálo v Rusku, třeba ve 40. letech. Jak moc by to změnilo Supermana? A na to teď ten film docela dobře odpovídá. V tomhle příběhu je teda Kal-Elovým otcovským vzorem Stalin. Už jenom když tak řeknete, Supermanovo otcovským vzorem je Stalin. To zní úplně debilně, ale tak úplně úžasně. Tady film to trošku poupraví, kdy musím říct, v tady tomu jsem trošku zase dával zapravdu víc komisů, které se mi líbilo. A jak jsem říkal, bude to spoiler video. Kdy vlastně se o Stalina staral, kdy vlastně Stalina někdo otrávil. Tam vlastně víte úplně supermanovou schopnost, jak on se třeba během hodiny třeba naučil úplně všechny možné voloviny ze zdravotnictví, aby prostě zachránil Stalinovi život. Tady v komiksu si jenom řekne, Staline, ty jsi docela zmrt, jako, takže já tě prostě zabiju a budu já vládnout prostě světu, jo. Ale udělám to prostě dobře, nebudu ten tyran. Jo, tady mi to přišlo trošku zbytečně urychlený. Jako, mě by nic takové nenapadlo a já nevím proč, ale tady ty Elseworlds příběhy mi vždycky přišly hodně zajímavější než stokrát viděný dokola. Takže jsem zvědavý třeba, kdy uvidíme něco podobného třeba z Wonder Woman. Což vlastně, když se teda nad tím zamyslím, tak něco podobného jsme tu třeba měli s filmem Justice League, Gods and Monsters, kde vlastně všechna tady ta celá naše Trinity, ta naše trojice, Batman, Superman a Wonder Woman, vlastně měli každý trochu jiný origin příběh. Batman vlastně nebyl vůbec Bruce Wayne, ale byl to Kirk Langstrom, který byl vlastně ten Man-Bat, který ho znáte. Superman nebyl otcem Jor-Ella, ale vlastně Zoda. A Wonder Woman vlastně byla
nějaká Becky z New Gods, z New Genesis. Takže taky trošku pozměněný příběh. A musím říct, ten film není vůbec špatný. Na tom byste se taky mohli zpětně podívat. A myslím si, že se dá ještě někde sehnat i v češtině u nás tady. Někde na DVD ho seženete. Ale zpátky k tomu filmu. Superman se musí vypořádat s mnoha nástrahama, pokud chce udržet mír na celém světě. A prezident USA pověří mladého geniálního a hodně vlasatého vědce Lexe Luthora, jehož ženou je teda i náhodně zrovna Lois Laneová, úkolem, aby eliminoval sovětskou hrozbu jménem Superman, nebo jak já ho rád nazývám, soudruhem Socely. V příběhu teda vidíme, jak se Superman vypořádává s odporem ve formě Bizarra, Green Lanternu, Batmana, Brainiaca, ale i třeba dalších politických odpovědností. A politika je v tomto filmu trošku odsunutá na vedlejší kolej oproti třeba komiksu, kde se tomu věnou docela dost hodně, jo? Což se mi vlastně i docela víc líbilo. Ale i tady je třeba hezky prezentovaná historie lidstva, protože příběh začíná v roce 1938, kdy ta Kal-Elova raketa přistála na Zemi. Což je teda samozřejmě i rok Supermanova debutu v našem reálném světě v komiksu Action Comics. To bychom teda měli asi všechno zhruba k příběhu, takže teď se podíváme na nějaké ty další aspekty filmu, jako jsou třeba herecký výkony, kdy vlastně hlavní postavu Supermana dabuje Jason Isaac, kterou můžete znát jako třeba Luciusa Malfoye. To asi tak nejznámější. Prostě fotr draka Malfoye z Harry Pottera. Jo? A musím říct, zahrál to docela dobře. Neměl nějak tak úplně vyloženě hrubý hlas, nějaký strašně moc drsný, ale docela jemný, ale prostě s tím ruským přízvukem mi to strašně sedělo. Pak asi můžu zmínit ruskýho Batmana, o kterém jsem rozmluvil trošku později, kterého daboval opět Roger Craig Smith, kterého můžete znát, myslím, že z animovaného filmu Batman Ninja, který jsem doteďka ještě neviděl, ale vím, že tam samozřejmě, a taky daboval Batmana v Arkham Origins. A možná teoreticky jste to slyšel určitě v něčem jiném, jako třeba Chrisa Redfielda ze třeba 5. 6. dílu z Resident Evil série a tak dál. Určitě hodně, dabuje to hodně, ale musím říct, tady ten Batman mi docela vyhovoval. Samozřejmě pokud bych se mohl vybrat, radši bych chtěl úplně legendu Kevina Conroy, ale když už nic, tak tohle je druhá nejlepší volba. Pak tam samozřejmě třeba máme animaci, která je svým způsobem trošku jednoduchá, ale mi strašně moc vyhovuje, protože mi to hodně připomínalo právě ten styl Bruce Timma. A jako když něco vypadá jako od stylu Bruce Timma, tak je to pro mě vždycky výhra. Myslím si, že pravděpodobně byl i producent této filmu, takže by to tak nějak dávalo smysl, že třeba použili nějaký trošku ty jeho vizuální podoby, jak vypadal vlastně i Superman třeba v Justice League a Justice League Unlimited. Nebo vlastně ve svých solovce Superman, která běžela 3 roky. It's not like he's really dead, Martha. He just can't be Clark anymore. But I am Clark. I need to be Clark. I'd go crazy if I had to be Superman all the time. A pak rozhodně musím ještě taky změnit takový tón filmu, který není vyloženě strašně moc dětinský, kdyby tam se furt musel každou dobu někdo mlátit, bojovat a furt by měl nějaká akce. Ty akce tu překvapivě v tom filmu není zase tak moc. Je to hodně založený na dialozích, ale ty dialogy jsou hodně dobrý. A pokud bych měl třeba něco trošku jako skritizovat, tak by to možná bylo opravdu to porovnání s komiksem, kdy tam třeba ve filmu Lex Luthor nemá zase tak moc velkou roli, protože v komiksu je Lex Luthor jedna ze dvou hlavních postav vedle Supermana, jo? Což mě docela mrzí, že tady hraje takový vedlejší housle, kdy fakt vypadá jenom nějaký magor, který prostě chce zlikvidovat Supermana, že na něj furt posílá nějaký monstra. A moc tady nevidíme třeba vztah z Lois a samozřejmě spoilery i ke komiksu. Pak třeba mě taky třeba strašně moc mrzí, že třeba jsme neviděli, jak vlastně ke konci změnil svět, jak ho vlastně zachránil. Nebo vlastně ten paradox úplně z finále toho komiksu, který jsem si strašně moc přál, aby byli ve filmu, ale jelikož to v komiksu jenom bylo napsané jako někde v popiskách, tak to teoreticky nemohl nikdo říct jako vyloženě z huby, takže to prostě do filmu nezahrnuli, což byla podle mě škoda, jo, protože to byl asi jeden ze 3 největších WTF momentů v komiksu, který jsem kdy četl, jo. A pak to možná ještě trošku rozeberu zpětně, jo. Mezi ty další negativa bych tam, jako není to vyloženě negativum v filmu, ale je to spíš porovnání s komiksem opět, bych třeba řekl, že mě třeba trošku mrzelo, že vlastně vizuálně vypadal Superman pořád úplně stejně. Měl stejnou animaci, stejný ksicht. Ale třeba v komiksu je právě zajímavý to, že vy vidíte, jak on se vyvíjí od těch 40. let až do někdy do konce 80. let, kdy na jednu stranu chápu, je blbost, aby Superman vizuálně stáhl stejně rychle jako ostatní lidi. Když to třeba porovnáte třeba z DC Animated Universe, tak vlastně tam Superman asi po nějakých 60 letech ze stáhnu, že vypadal třeba tak jenom o 20 let starší, jo.
Takže chápu, ale to taky ušetří animaci samozřejmě, nemusí vymýšlet furt nový ksichty, jo. Ale chtěl jsem vidět třeba nějaký ten posun v tom čase, aby to tam bylo vizuálně víc vidět. Pak taky samozřejmě musím třeba říct, že mi trošku mrzelo trošku slabší finále, který tady vložně nebudu rozebírat, ale musím říct, že třeba v komiksu mi to přijde epičtější, i když vlastně finále toho komiksu a filmu je vlastně úplně stejný, ale prostě v tom filmu mi to nějak tak úplně nesedělo. Já vím, je to takhle těžký, ale zase mu úplně nechci vyspoilerovat úplně celý film, jo. A pak taky musím říct, že mě trošku mrzelo, že ta stopáž filmu vyšla nějakých... prostě třeba hodinu 10, hodinu 20. Myslím si, že zrovna tady ten film by si zasloužil třeba rozdělení na dva filmy, jako třeba bylo The Dark Knight Rises, který měl vždycky třeba hodinu a 7 minut, ale jelikož to byly dvě části, tak to dalo dohromady 2 hodiny, jo. A ten komik si to rozdělení zasloužil. A tady ten, bohužel taky, ale říkali si, hele, osvěkáme to na jeden film. Zase na druhou stranu si říkám, hele, je to možná lepší v tom, že nemusím čekat další rok, než dokoukám vlastně jeden příběh, jo, ale jo, radši bych to chtěl delší. No, ze spoileru tady jenom řeknu vlastně to, že se mi strašně moc líbil ten ruský Batman, který vlastně v tady tom filmu nepřipomíná ani trošku vůbec Bruce Wayne, kdy myslím, že tady ani není zmíněný ani v komiksu, ani ve filmu jeho jméno, že nějaký Bruce Wayne, pravděpodobně to je úplně nějaký ruský týpek, ale samozřejmě mu Sověti zabili teda rodiče, myslím, že snad někde kvůli nějaký propagandě něčeho, on se teda nastaral a stal se z něj prostě úplně jebnutý terorista, který prostě fakt zabíjí lidi úplně po stovkách. Myslím, že snad i někde tam vyhodil do vzduchu nějaký muzeum, kdy... Podívejte se na klip, je to docela vtipný. Which is why this museum is going to explode in 10 minutes. Everyone, please proceed to the exit in an orderly fashion. There's more than enough time for us. Did I say 10 minutes? I meant 10 seconds. No a samozřejmě potom jeho bitka ze Supermanem. Asi mi zaskočil nějaký chlup. No a samozřejmě jeho bitka ze Supermanem byla jedna z těch nejlepších akčních scén, která v tom filmu byla. Pak třeba taky samozřejmě musíme teda zmínit Wonder Woman, která nemá ve filmu zase tak moc velkou roli, ale abych tomu nekřivdil, tak vlastně nemá moc velkou roli ani v komiksu, jo. Kdy v komiksu vlastně je úplně totálně zamilovaná do Supermana, ale tady vlastně je spíš jako jeho kamarádka, kolegyně, která prostě mu chce pomoct v nastolení toho míru. A hlavně tady jenom prostě si nějaký lidi trošku nastarali, když vlastně tvůrci odhalili, že Wonder Woman je lesba. Protože tam vlastně sama i říkala v tom klipu, hele, jako brzdí kámo, jako seš mi sympatický, ale jako já pocházím z ostrova, kde jsou jenom ženský, takže si to domysli. A on jako jo, v pohodě, super, jo, ty vole, já jsem se bál, že po mě chceš sex nebo něco takovýho. Jsem úplně začal smát, ale jo, přesně taková scéna tam byla, jo. Ale nejvíc mě teda mrzí, že vlastně ve filmu neodhalili ten velký what the fuck moment z komiksu, kde nám teda odhalí, že hodně vzdálený příbuzný Lex Luthora je Jor-El. A ano, takhle když to řeknete, prostě když to tak slyšíte, tak to zní jako blbost, ale když potom čtete ty stránky komiksu, kdy tam vlastně říkají, ano, Lex Luthor vylečil rakovinu, prodloužil prostě lidský život třeba nějaký 800 let, pak chtěl cestovat někam do hajzlu, pak měl vnuka, pak měl dalšího a dalšího nějaký potomky, pak tam vidíte, jak tam prostě Lex Luthor, Alexander L, pak nějaký číslo L, a pak je to Jor-El, a pak se no a pak samozřejmě vidíte Krypton, nebo to je docela není nazvaný, že to je Krypton, pak vidíte, že tam začne explodovat, pak vidíte teda Jor-Ela z jeho staru, jak vlastně pošlou Supermana na planetu Zemi. Ale tady ten komiks vám vlastně odhalí, že to není z Kryptonu na planetu Zemi, ale že ho jenom pošlou v čase zpátky. Takže vlastně je to takový paradox úplně. A to se mi strašně moc líbilo, ale mrzí mě, že to právě v filmu nebylo. A úplně si říkám, to tam fakt nešlo nějak zapracovat? Jeden z takových největších what the fuck momentů, který já jsem četl normálně v komiksech. Myslím, že takovýhle pocit jsem měl třeba tak 3x, a to jsem těch komiksů jako načetl docela dost, jo. Což mě docela mrzí. No a tím už bych teda končil svoji recenzi, takže ve zkratce jenom řeknu, ten film mě překvapil, hodně se mi líbil, animace i herecký výkony byly hodně dobrý, neudělal to rozhodně komiksu vůbec žádnou ostudu, jenom bych řekl, že možná zbytečně moc to osekávali, kdybych třeba fakt čekal, že to bude mít trošku delší stopáž, ale jinak si fakt nemohl stěžovat. Tohle je rozhodně film,
pokud vůbec to někdy bude k dostání, takovej, který si rozhodně pořídím do své filmové sbírky. A tím bych teda ukončil teď tu recenzi, takže vy mi teda řekněte, jestli jste četli komiks, jak se vám líbil. Pokud jste viděli film, jak se vám líbil. Pokud obě jste viděli nebo četli, tak mi dejte nějaký porovnání. Ale mi už by to teda fakt bylo všechno. Tak se zatím mějte. A čau. Jediný, který se mi opravdu fakt líbil, byl Batem. Proč to furt říkám, opravdu to nejde vyslovit správně. Jediný, který se mi opravdu líbil, byl Batman. Jediný z posledních DC filmů, který se mi opravdu líbil, byl Batman. Tak to nejde. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.